Manchester United? Real Madrid. Liverpool. AC Milan. Barcelona. Mám na jazyku jeden, a ten mi nebere. Bayern Mnichov. Liverpool. Ústecký. Zlínský. Staročeský. Moravskoslezský. Plzeňský. Jihomoravský. Kraj Jihlava, Vysočina. Olomoucký. Kraj Karlovy Vary. Královohradecký. Moravskoslezský. No a teď nevím, ty vole. Jeho český byl? Finita, nevím. Portugalsko? Francouzsko? Nizozemí, Belgie. To má název. Německo. Itálie. Švajčarsko, Rakousko. Ty vole, to jsem chtěl říct. Polsko. Ukrajina. Španělsko. Ty mi dáváš. Anglicko? Švédsko? Jo? Ty krása. Nemám šancu. Řekni Dánsko. A možná vyhrám, počkej. Mějí šancu. Bez šance.